Tyhle chcípni. Čus, se ze Šveríka, dneska u Šveríku se z našeho Minecraftu s Maky. Čusík. A dneska, lidi, tady máme úplně totálně luxusní mapu, která je mu teďko zdarma na Bedrocku. Jde o to, že tady máme zábavní park v Minecraftu, který si dneska budeme moci krásně projít. A pojďme se na to prostě vrhnout. Já se na to strašně těším, protože tady na tom zábavním parku tady budou nejrůznější atrakce a bude to opravdu luxusní. Maky, jak si to zatím líbí? Mně se líbí strašně ty balonky. Viď? Jak se hejbou. O, hele, ty máš dokonce konfety. Oh. Je, ta kytka je hezká. Dobře. The theme park. OK, jdem se do toho vrhnout, jdem tady krásně dovnitř. A, jak se to fakt otevřelo? Máme tady nějakého týpka, který nás tady uvádí do toho. Tady máme dokonce i mapu, když se koukneš. Máme tady tři oddělení, kam bychom teda mohli jít. Máme tady nějaký divoký západ, nahoře nějaký piráty s nějakou obří chobotnicí. A dokonce tady potom ještě nějaký něco, ale to nevím, jaký by to byly hradi. Cože? Co se směješ, Maky? Já jsem na záchodech. Ježiš, už zase. Ježiš, já se někam portuju. Já taky najednou. Co se sakra děje? Jo, to nám ukazuje ty lokace. Jo, já. Ten záchod byl dobrý. Byl tam týpek, co mu zrcadlo. Dobře, tak koukneme se potom na ty záchody. No, nicméně tak či tak, lidi, pokud se vám videjko bude líbit, hoďte určitě like, protože tohle vypadá fakt opravdu luxusně. A strašně se na to těším, jak to vypadá, reálně bude vypadat tahle ta mapa. Možná je možný, třeba jednou do mapu a točíme navíc díl, přece jenom pokud tam bude víc atrakcí, no chápem se. Ono je taky možný, že to bude trošičku i jako taková, jakoby, jak to říct, adventure mapa, že budeme muset právě ten zábavní park jakože opravit, jak na to teďko koukám. Protože tady právě jako je vidět, že třeba některý jako ty lidi, co tam jako to organizují ten park, že jsou nešťastný, že se jim něco pokazilo a podobně, tak je možný, že to budeme muset opravit, abychom to nějak jako dodělali. Jinak ty seš tady vedle mě, nebo kde jsi? Jo. No, you want to help, no. Myslel jsem si to správně, no. Musíme jim pomoct. Maky, dobře, tak. Hele, co jediný tě zajímá, když jdeš do parku, jak vypadají záchody? Dobře, kde máš ta týpka, který tady co má? No je tady? Ale škoda, že se nevidím. Jo, to je pravda, to mi ani nedošlo. To je fakt škoda. Ale vypadá to mega dobře. Viď, a jak on je vidět, koukej, vidíš ho? Jo, vidíš tam i ty koše za sebou. To je cool, to je cool. OK. Takže teď teda máme teda úkol, že máme teda jít do nějaký určitý tý sekce, máme jít prej do vláčku, který nás doveze právě k nějaký tý určitý sekci. Okay. Dostala jsi taky lístky? Jo, 5. Takže ty lístky právě můžeme využít právě třeba i na popcorn třeba, ne? Co, ukaž? Ukaž, bude fungovat? Možná fakt ten ticket, počkej. Jo, hele, já jsem ho tam fakt dal. Počkej, jestli ho fakt dostanu, ten. Já ho fakt dostal. To si jak se. Maky taky chce popcorn. Počkej, ale pozor, kolik máš teďko? 4. Dobrý, já jsem se lekl toho, aby si náhodou třeba oni nepřišla o ty ostatní. Když jsme ten popcorn můžu sníst. A to je všechno. A získám regeneraci. Zajímavý. Nebo zmrzku. Ale zmrzlina. Ale já to vidím na to, že vlastně ten ticket vlastně získáš třeba za to, že když uděláš nějakou tu hru, jo. Když nebo když odjedeš nějakou atrakci a podobně. Tohle je dobrý. Tak tady meje, viď? Prostě zmrzka spadla na zem. A on nějaký velký oproti tobě. Já ano. Já jsem dítě. To je pravda, vypadá, že jsme fakt mrňata. Ale jinak tady to teda zamčený, takže zatím tady tuhle teda nemůžem. Musíme jít teda normálně nahoru na ten vláček. Pojedeme teda. Jo, to není vláček. Jdem dopředu? Jak, kde je předek? Tady. Vlezeš tam? Já nevím jak. Já taky nevím. Oni možná nám teďko řeknou, jak to tady očko jako hlásí, nebo cože to. Jo. Ride the monorail to the Fantasy Kingdom. Já teďko už tam. Jo, pravým tlačítkem tam normálně klikni. Dobrý, v pohodě, já tam taky doskočila. Aha, já ti mám totiž pod tím, víš? Ne, jsem na tom. Aha, já ti vidím normálně dole, tam furt tam seš. WTF. OK, ale jak to je hustý. To jsem nečekal, že jsi taky dosedá udělat v Minecraftu, tyjo. Vypadá to velmi hezky. Viď? Tyjo, a vypadá to, že teda jedeme do první lokace, což je Fantasy Kingdom, což je teda nějaký jako hrad tam asi bude, nějaký království. Vidím tady, že tady dokonce máme i nějaký ruský kolo, takže to bude taky hustý. Jo, přesně tak, už přijíždíme do Fantasy Kingdom lokace. Okej, okay, máme tady teda hrad. Nic víc momentálně. Tak uvidíme, co tady teda dál jako najdeme. Je fakt hustý, že ty ostatní lokace máte zamčený, dokud prostě nedoděláte tady tohoto, tak se nemůžete nikam jinam dostat. OK, já už jsem tady. Teď jsem tě v tom měl, tak jdeme tady tudy. Mhm. A ježiš, má zase nějaká animačka. Co se tu tady bude dít? Máme tady teda, koukám, nějakou oslavu toho, že jsme asi přišli. No a samozřejmě se nám prostě ukazuje, co tady asi všechno jako nabízí tahle ta lokace. Takže, why not? Vypadá to celkem cool zatím. Jo, a pozor, my tady budeme mít takovýhle ty autíčka. To máme s Makinou moc rádi, viď? Ale no, má v reálu, jako nevím, jestli, nevím jak v Minecraftu. Máme tady teda Syra Borose,
který teda brečí a že něco ztratil, předpokládám, nevím, musí mu teda nějak tak pomoct. Tak to má najít. Dáme mu popcorn a to musí stačit. Jsi blbka. Talk to Sir Boris the Knight. Ok, tady máme teda Borise. Čau Borisy, nazdar. WTF? Zajímavě vyskočil. A jinak Maki, já ztratil ty coiny, ty tikety. Jo, já taky. Jsou zmetci. Dobře. My teda nejsme vizitoři, který by to tady jako jen tak prostě šli prohlídnout, ale prostě prej nás sem poslal teda jeho táta, aby jsme mu teda prostě pomohli, no. Už mi děkuje za něco, co jsem mu ani neodkejval. Zajímavý. No, ok, takže máme něco asi nejspíš pro něj najít. Nevím, teď se nám to tady možná asi ukáže, co přesně máme teda reálně udělat. Já už od něj taky teda jako zdrhám. Head over the fair, ok. Mně se dokonce ukazuje, Maki, kam máme jít. Ukazuje si to taky na tom, na... Vždy se mi to neukazuje, to bylo jen tam na začátku. Ne, neukázalo se mi to. Ty seš už tam, viď? Já nevím. Kam jsi šla? No, nevím. No tak seš někde, kde máš taky ty dřevěný stavby všude? Jo, to jo. Jo, tak tam máme bejt, tam se máme prej dostat. Ale jo, search the fair for Sir Boris Noble Steed Fluffy Wumpus, nevím, co to sakra je. Podle mě možná máme najít koně, bych řekl. Nevíš, kde by mohl být jeho koník? Jo, já už to vidím, kam mám jít. Kde seš, prosím tě? Já tady u kladiva, ale absolutně nevím. Co s tím máš dělat? Jo, ty jsi to vyhrála, teď to vidím. Jo, dobrý. Získal jsi tiket? Jo, 5. O, super. Ok, máme jít tady těho tím směrem. A tady jakhle, tudy. A myslím si, že tady budeme mít právě první akci. Jaj, hele, kolo štěstí. Matilda nás tady vítá. Matilda. Čačuš na to, takovýhle věci můžeš mít, dokonce i autíčko na ovládání, nebo kudle piraňu, nebo žaloká, čuš na něj. To je dobrý. Uvidíme, jak to dopadne. Schválně, co získáme, tam na hoře dokonce nějaký poník. Šup, dělej, vykecej se. No, nesnáším, jak oni když se vykecají, tak je to půl dne. Jo. Vypadá to, že asi nejspíš budeme muset i sebrat nějaký ty tikety pomocí toho chytání těch kachtiček. Asi. Ano, kladivo. To jsem si vyzkoušela. To už si právě ty teďko měla. A co ještě tady máme teda potom dál? Je. To je jo, jasný, ty hraboše. Vezmeš kladivo a flákáš do nich, no. Co tady ještě bude dál? Je pozor, střelnice. Tak má všechny tyhle ty věci si můžeme vyzkoušet, za to získáme tikety a pak můžeme jít tady na tohleto kolo teda, jo. Takže ty už máš tiket, nechceš to zkusit? No pokud to jde. Jo, pozor, ty máš musíš všech 10. Mít 10. Aha, takže to bude asi někde teda tady v tom středu. Kde pak to tady máme? Tam to vypadá jako taky střelnice, nebo taky vidíš ty plechovky, no. No, děťo, a nikdo tady asi, jo. Jo, míček, hele, tak schválně. Já jsem udělal, no, už jsem to skoro měl, hele. Měl jsem skoro všechny, teď mám 3, kolik ty máš? Já taky 3, ale ještě jsem měla 1. Mám to! 5 tiketů jsem dostal. Takže jestli chceš, už můžeme jít. Nebo to chceš taky ještě dát, zkusit to? Jo, já vždycky dám, jenom vždycky 3 mi tam zbydou. Zkus víc do prostředka, já jsem to dal víc do prostředka. Já jsem to dával právě, no, ne, 1! Svině. Jo, na druhý teďka straně. Teďka druhá. To si děláš fakt legraci, ne? Tohle přímo do prostřed, jo, tak mi tam vy právě nechá ta 1. Jasně. Tyjo. A když to dám o trochu doprava, tak mi zase zbyde levá. Koukám. Tak co to je? A dobře, necháme Makinu tady si o tím flákat, já si jdu teď koukat na nějakou jinou minihru. Třeba tady máme tu střelnici, hele. Luk a šípy. OK, jeden target, kde máme další, tamhle. No tak to je teda daleko jednodušší, než tam to, co bylo, hele. Vlastně to čím dál tím víc zrychluje teda. Kolik ještě? Kolik vás ještě bude? Mám ještě 4 šípy, jo? Jo, počkej, ne? Jo, mám to všechno. Maki, já mám 17 tiketů. Tak to je hustý. Tak jdem dovnitř. No, jdem to vyzkoušet, schválit, co za to dostaneme. To je dobrý, je takovýhle prostě minihry a za to jískáš tikety a fakt si myslím, že na 100% ale... Tohle je takový to kolo štěstí, že jo? Jo, přesně. Jo, za 10 tiketů si můžeš zatočit. No jasný. No, co zůstává? Jako vážně o jeden. Jo, takhle, takže ty můžeš vyhrát jenom teda toho... Jo, já bych řekla, že to je úkol, že to musíš vyhrát. To je... Jo, toho máme získat právě pro toho... No, vždyť jo. Ježišmarja, to je kravina. Ok, tak já tam dám dalších 10 tiketů. Tak, a teď uvidíme, jak se to podaří mně. Mě by to docela zajímalo, jestli to je třeba na random. Maki, já to mám přesně na stejnom. Víš co, tak jo, vidíš. Počkej. Ty jsi to vyhrál? Díky, já to měl vedle z toho. WTF? No jako vypadá to, že ty partikly byly jinde. No bylo to vedle, no.
No je tak dobrý, ne? Děkuji, jsem spokojený. Nicméně teda ona říkala, že můžeme vyhrát nějaký další teda další věci, ale těžko říct. Máš ještě nějaký tikety? No, mám 8. Tak dej tam 3 tikety a uvidíme, co dostaneme. Dobře. Protože já jsem tam dal 7, víš? Jo, viděl jsem. Takže jestli můžeme vyhrát ještě další ty 3 věci, co máme tady vedle, tak uvidíme, jak to dopadne. Protože teďko ona říkala, že můžeme vyhrát víc věcí, takže ono teďko jako... Ale přitom tam nic není, víš? No právě. Hej, dej nám věc. Holka. Holka, my chcem žraloka tohodle s tím vočkem, co mrká. Ne, asi. To je divný, že mrká. To autíčko na ovládání bych bral. Ne, ten žralok, co mrká. Asi nic, máš. Ne, tak úplně, jasně, že 10 tiketů jsme úplně promárnili. Bohužel. Dobře, tak tohle Flumfy Wumpse, ještě to je fakt jméno, mu to teda dám. A možná, nebo nechceš ještě vyzkoušet tady tohoto? Jo, chci. Dobře, tak jdem vyzkoušet tě flákání kladivem, jo. Schválně, kdo dá víc. Dobře, zatím v pohodě. Za každý flákanec dostaneš tiket, to je docela rychlý, ale vydělávání, ne? Jo, to jo. Tamhle další. Schválně, kdo vydělá víc tiketů. Ale tak to nevíš, jo? No, podle toho, jako kolik, jak se ti ukazují, že jo, no. No jasný, ale tak já jich měla víc než ty, že jo? No jasně, to je taky pravda. Dobrý, já už asi končím. Já mám 14, jsem za tu jednu hru asi získal. OK, máme tady ještě něco? Vypadá to, že tady asi máme úplně kompletně všechno jako udělané, že jsme asi jako všechno odehráli, protože nevím, jo, jestli chceš ještě ty kachničky, mi napadlo. Chci zkusit sbírání kachniček? Ne. Proč ne? No dobře, tak jo. Jenom přemýšlím, kde ty kachničky tohle budou. Bylo celkem jednoduché jako sbírání tiketů v podstatě, že nebylo to náročný a získáš toho hodně. Nebylo právě, já hledám ty kachničky, kde jsou, no. Jo, to ti nepovím. Tak asi na kachničky kašlem, protože nemůžu najít. Kašlem na ně, jdem vrátit tady tu věc tam tomu Borisovi a půjdeme si teda doufám zahrát teda nebo zajezdit těma s těma autíčkama, protože to si chci prostě dneska vyzkoušet. Tak, tady to máš, vem si to, dobrý. Ještě to je úchylný. Ale vidíš to, že ta happiness bar se mu teda zvyšuje? Jo, ale takže bude chtít další věc. Jednu čtvrtinu má jenom, no. Dobře, ale co teda chce dál? Už nic nedostaneš, tohle ti musí stačit. Nějaký oslík nebo co to je? No je, růžovej no. Tak co za to dostaneme jako bonus? Úplný houby. Už to taky úplně vidím. Chci zmrzlinu. Vypadá to, že fakt asi budeme maky opravovat teda ty autíčka teďko. Jo. Já chci zmrzlinu a ta čupka mi to nechce dát. Jak tam stojí v tom? No, dej mi zmrzlinu. Dobře, Zrovačko říká, že prej se máme teda vydat do temných tenh. Do temného hradu a tam to vyřešit. Psal, že řekneš do temného hvozdu. No, něco tom stylu jsem taky chtěl říct, no. A teďka uklepne Pepka, je to váj. No, já bych se nedělal, kdyby to šlo do něj, když je železnej, že jo? No, jasný. Find cleaning supplies. Máme teda najít nějaký věci, pomocí kterých to můžeme teda vyčistit. Což je teda tady... Plivneš na to... Na co? No, na to autíčko. No. Já teďko jsem teda sem zašel. Tady tudy, jako projdem. VTF, co a proč to neumí dělat? Von? Tenhle ten maník. Ne asi, taky by to bylo fajn, si myslím. Jo, tady hele, si to vem. Mám spray, jenom to všechno, jo. Dobře, tak jdem teda zpátky teda za ním, on nám to otevře konečně. Hele, tady v tom bumper cars, to by mělo být teda ono. Hele, no. Otvírá se to. Šup. Tak jdem dovnitř. Mate. Musíme to omejt krásně i opravit, víš, jak se z toho teda jako, no, je to taky teda na prd. To je savo normálně na to dáváš. Ale jako jo, no. A pravým tlačítkem? Já nevím. Mně teďka nefunguje ani jedno. Nějaký nefunguje, pátko, si jaký říkám. Jo, tady to asi nemám dát, možná jenom na ty auta, jo. Je to opravený asi, co? Jo. Dobře, tak jeden, ještě šup. A ještě jednou? Jo, a je to opravený taky. A co tečko? Teď ještě já bych to teda jako ne, že ne. Jako... Umyl to okolo. No právě, ale to nejde. Vypadá to teda na to. Já teda zajdu za roh, protože teďko mi se ukazuje nějaký právě... Makina už tam jezdí. Já jenom koukám, že nějaký týpek je tady zatím, víš? Aha. Takže... Jo, vidím. Aha, pozor, to je ten... Jo, mě to partlo. Jo, aha, my teprve teďko se nás ptá, jestli jsme to došli už. A my už jsme to dávno vyčistili, tak dobře, no. Najednou zjičil nic, prostě on mi dal ten úkol, tak už to dodělal, dík. Dobře, a ne, počkej, jemu se pokazil stroj tady u toho. Já jedu.
a pěkně odbouchnul, ty kráso. A ne, happiness už mu asi klesá. Ježiš, ale tak to není naše chyba, že jo, to je von odsaz, že to má zničený. Já si jaký říkám, no. Neříkej mi, že budeme muset hledat nějaký komponenty, abychom to teda mohli nějak opravit, ježišmarja. No, očividně jo, prostě cílem jakoby celý tu hry, nevím, jestli jich tam bude víc tady těch maníků, ale prostě, aby měl prostě to happiness úplně nejvíc na max. Jo, ještě tady budou dva. No, tak... Vlastně v každý lokaci jeden. No, jasný. OK, jo. Win 5 prizes from Lucky Block Spin Wheel. Až teď můžeme vyhrát právě ty ceny právě od tý ženský. Aha. Ty ceny mu máme asi nejspíš právě donést. Jaj, no dobře, no, tak v tom případě, já mám teda 14, kolik máš ty? 27. Tak pojďme to vyzkoušet, zkusíme teda vyhrát aspoň něco, doufám, že jedna z těch prvních věcí bude právě ten žralok. Protože... Ono chce žraloka? Co? No já, asi jo, no, ale uvidíme. 5 věcí mu máme donést, mm-hmm. Takže tam bylo 6 věcí. Ono je možný, když mu přineseme 5 věcí a žralka si necháme, víš? Yeah. Takhle bych to normálně ráně třeba mohl pochcat, no uvidíme, jak to dopadne. Tak či tak, já bych to viděl asi na to, že to teda vezmem, teďko tady jako zkusíme ty věci jako z toho koupit a když tak zbytek bychom si potom nechali na příště, že bychom prostě pokračovali dál v opravování a takhle, takže stačí prostě napsat do komentářů, jestli se vám to prostě natolik líbilo, že byste chtěli pokračování. Takže asi tak, hele, já tam teda naházím teda 10 tiketů. Ano. Co vyhrajem? A zase nic. No taky tam vůbec nic nemáš, že jo? Ne. Medvídka mám! Angryho! No má Angry Bear Spawn... Počkej, Spawn Egg? Ježiš, pozor, on je Angry, on má... Co? Jo, já ho mám taky. Cože? Já jsem ho spavnul, Maki, a on to, on tady najednou vzal dynamit, víš, a vybouchl to. Co máš? Dvakrát toho medvěda. Dám tam 7 a dej tam zbytek. Jo, dám tam 3. 1, 2, 3. Prosím, jak chci žraloka. Tam bude jenom medvěd. Ne. Oh, já mám! Tyhle chcípni. Počkej, baby shark spawn egg a já ho můžu dokonce i to nakrmit. Máš 10 jich nebo ne? Mám jenom jeden ticket, právě proto bych to už nechal na příště. A ne, aspoň... Co chceš už dodělat, viď? A už se nemusíme vracet. A máš to, paráda. Teď už mám 12. Já mám toho žraloka a doufám, že mu to teda nemusíme donášet, ale. Protože já mu teda donést nechci. No tím pádem budeš muset vyhrát víc věcí. Schválně, co to bude? Zase určitě medvěd. Ne. Jo. Autíčko by bylo hustý třeba. Co máš? Balonek! Učkej, ukáž, polož to. Balonky s ksichtama. Ale to prase vypadá fakt hustě. Počkej, já zkusím to žralka. To je pěkně trapný, jako balonky jsou lepší. Počkej, já nevím, jestli on půjde za mnou. Ne, nepůjde. Já můžu ho dát na jíst, hele. Ale... Já ho chci ukrást. Ale třeba jako despavnout, to by bylo hustý. Kdybych ho měl furt sebou, ale ono furt neustále jako čumí jenom. A nemůžeš ho nějak sebrat? No nemůžu, právě... No tak prej smůla. Počkej, on vždycky koukne tak divně. Prostě Vendo, smůla. Já si prostě říkám, jako si nepůjde za mnou, víš. Jo, hele! Ježiši Maria. Ježiši Maria, on tak pejsek, prostě to je to. Já mám svýho vlastního pejska. Ne, je to žralok. Ale je to něco. A ukousne ti ruku a pak hlavu. A dostaneš tam usmířenou balonky. Ne. Dobrý, tady to lidi dneska ukončí, doufám, se vám rychle líbilo, pokud děláte like a příště budeme pokračovat, to vypadá prostě super. Tak zatím, čus. Čus.